večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dámy a pánové. Asi jste zachytili, i vy, co nejste z Prahy, že Praha si udělala družbu s partnerským městem Pekingem, s tím, že v té dohodě o partnerství jsme ji uznali, jaksi Tchaj-wan jako součást Číny. V rámci té formulace, jak se to definuje v těch mezinárodních diplomatických vztazích, mě to ohromně popudilo, proč se Praha do toho montuje. Partnerství, prosím, kdo stojí o partnerství s Prahou, ať je rád, že Praha s ním bude partnerem. Praha je krásný evropský město a nemá zapotřebí líst do zadku Pekingu. Žádnému městu na světě. Takže ta hrdost, něco, co v Česku tak chybí, tu Praha nepotřebuje, ta jí má mít sama v sobě. A ti, co za Prahu jednají už dvakrát. Takže to mě popudilo, ale ještě víc mě popudilo, když jsem se dozvěděl, že je to prej kvůli tomu, že z Číny dostaneme pandu do zoologické zahrady nebo kam. Nikdy se na ní nepůjdu podívat. Nechci vidět. Mám českou lišku. A jiný roztomilý zvířátka. To za prvé. A za druhý se ptám, kdyby nám Rusové dali medvídka, uznáme anexi Krymu? A kdyby nám Islámský stát poslal papouška? Ne. Buďme hrdí, jako je Praha hrdá. To je město, který nám může celý svět závidět.